Ahoj, ahoj, mé jméno je Shadow Sheep a ukážeme si nejlepší deck Zabuska, který aktuálně se dá asi použít. Nevím, jestli jsem to někde okoukal, spíše je to můj nápad. A jak už jsem udělal v jiném videu, jsem trošku ho nastínil, tak jedná se o totální dominanci, kdy se člověk snaží škodit, co to jde, takže tu máme Sentrupra na velký davy, odstřelovače na charaktera, Bledesmany na těžké jednotky, ATčko na breaky a zase na velké počty jednotek naše speciálka, unikátka. A nakonec je tu droid na opravu. Takže nejdřív si zkusíme jednu hru a pak vám ukážu jednu funny hru, kterou jsem úplně suverénně vyhrál, ale způsobem, jakým jsem to vyhrál, za to byste lidi zabíjeli. Takže doufám, že ta se vám bude líbit. Takže nejdřív začneme touhle hrou. Máme proti sobě Luka. Jak je známo, Luk je velmi rychlý míl, který má ještě zlého Bena Kenobiho, který přebírá jednotky na svou stranu, ještě že nemůže mechanický, to by mě asi opravdu nepotěšilo. Takže dáme ATST. A má opraváře, takže toho se hned zbavíme. Bojovat se ho v pozdější fáze hry, kdy tam budou třeba dva, to by nebylo milé. Tohle je zrovna deck, který dělá velký damage, takže nám ani nevadí opravář, protože i s tím se dá docela poprat. Soupeř začíná trošku defenzivním stylem, protože očekává, že budu dělat velký damage, ale my s tím počítáme, že něco takového udělá, takže pokud nepoužije stíhačky, tak by to mělo být docela v klidu. A teď jsem měl utíct na stíhačky, to nám nevadí, Sentrupr přežil a ten tomu charakteru trošku ukáže. On si deka říká, hele, mám vyhráno, ale, a to už se nám nepovede vyslat, ale vyslali jsme to a elektrická síť a jdeme do něj, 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 a škoda utek. Použijeme ho, ano, použijeme, zatím je Kray. Tak, zkusíme zabít charakter a charakter zase utíká. To je srap. Bledesmany. Jak jsem říkal, Bledesmany jsou mají těžkou techniku. Tady zabijeme snajpera, teda snajpera Luka. A já už jsem trošku zase jinde. Sniper střílej. Sentrupr střílej. Tak, to bylo pěkné. Schováme se, schovali jsme se. Pojď, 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 pojď. Haleme se, ty chceš obchvat. Tak, to ani náhodou. Au, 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 on to všechno na mě vyráží. Proto použijeme takhle hezky síť a jdeme do něj. Jdeme do něj, jdeme do něj, jdeme do něj. Síť je superová, protože ona zastaví jakoukoliv možnost bránit se. Jestli slyšíte ty kamňoukání, tak to je kocour, který chce papat. Persi, jdi trošku na stranu, ať nerušíš. Prosím. Tak, máme tady proti sobě Luku, Luku, přestaň lukovat. Ajajajajaj, takže tyka mi asi nakouše věž. Ale nám to nevadí, nám to vůbec nevadí. No možná nám to trochu vadí. A tak to jsme ji nestihli ani opravit, my jsme ale amatéři. Tak, ATčko mrtvý, teda ATčko tank mrtvý. My se trošku vydejcháme, nazbíráme trošku energie a zase se do něj pustíme. Nic náročného. Ajajajajaj, nech mě, nech mě, nech mě, nech mě, elektrický granát. A sniper si dáme. Vyšleme ATčko. Tohle nám tak moc nevadí, ale potřebovali bychom malé krytí. Tak, Sentrupr ze strany, dobře, Sentrupr ze zadu. Mně se nepovedla síť, jajajajajaj. Takže tady asi se nám už nepovede vyhrát, uvidíme, ale nevzdávám to, ale bude to teďka už náročnější. Co pak to je? A Luk, Luk mi vzal snajpera. No, Luku teda. Žádný Luk, Ben Kenobi mi vzal snajpera. Tak. Zkusíme ho ještě trošku tak paralyzovat.
Rychle, rychle, a já, on mě sundal. Dělej, ATčko střílej, je to doma! Takže vidíte, tohle je totální dominance, protože i když mi vzal krásně věž, jsem mu ještě povedl ten protiútok, já jsem tam udělal docela psí kusy, nejel jsem úplnou defenzívu. Přesto ATčko je prostě OP jednotka. Co si budeme povídat, ATčko je OPčko, který opravdu se těžko zabíjí, pokud na něj opravdu nevyzrajete nějakou hypertaktikou, jako je chopper, jako je věž, do toho hodně silné jednotky nebo míl, demoliční jednotky, tak prostě máte s ním smůlu. Já jsem tady udělal drobnou chybičku, že jsem si nevytáhnul dopředu droidíka a že jsem tam v určitý fázi trošku podcenil soupeře. I když můžu jsem se vymlouvat tady na kocoura, že nám jí mňoukal. Tak, takže to byla jedna z her. Já vám ukážu, tohle se mi všechno, vidíte, co se včera asi dělo. Včera jim strašně blbily servery, fakt neskutečně, takže já jsem včera čekal i 12 minut na hru, nemyslím naraz, to je samozřejmě blbost, ale jako 3 minuty, 2 minuty, 3 minuty, 2 minuty, 3 minuty, pak jsem to i vzdal po půl hodině, to nemělo cenu, ale za dnešní ráno mám nahrát tohle 2 goldy, 1 diamond a 2 silvery. Takže to se opravdu moc hezky povedlo. Dost se těším na ten diamond pack, tak uvidíme. A teďka ta slíbená hra. Takže podíváme se na jednu velmi, velmi vysmátou hru. Je to proti Anakinovi. Jak víte, všichni říkají Anakin, s kým buď to suverénně vyhrajete, anebo suverénně prohrajete, s kým prostě se nějak nic nedá udělat. Způsobem, kterým prohrál tady Anakin. Asi byste mlátili hlavou do zdi a proklínali mě. Aspoň já na jeho místě bych byl tak naštvaný, že bych možná zahodil ten mobil. Takže klasika, jeden si chrání střed, druhej snaží se odlákat nebo nalákat na určitou stranu soupeře. Já jsem si tady dal Sun Trooper zezadu. On jde docela s velkým počtem, samozřejmě nemám rád granát, takže okamžitě stíhačky, paralýza. Po podivu, Anakin má ohromnou odolnost, je to neskutečný, jak velkou má odolnost, protože jsem zvyklý, že s elektrickým granátem, když dvakrát, třikrát vystřelím, tak udělám fakt mega damage. Tady si ukážem, že jsem vyslal jednoho brady kasy. A zase mlátíme do Anakina. On hezky utíká, takže nemám ani možnost vyslat ATčko, protože půjdeme jakoby trochu naspět. Tady jsem si řekl, že udělám malý útok. Budeme se vyléčit. Jde se vyléčit. No, asi se mi léčit nechce. Takže zase vidíte, výbušný granát, střílil jsem do něj. Paralyzoval jsem ho možná i a přesto mu to ubralo takhle malinko, takže jako Anakin na 4, to je opravdu OPčko. A teďka si říkám, co vyslat, co vyslat. Dáme droida dopředu, kdyby měl elektrický granát, tak ať to přežije. Ano, je to blbost, tady elektrický granát, tak je došáhne. Takže zase, on vytáhnul opraváře, pokud jsem si teďka všimnul, já jsem teďka nekoukal na tu správnou stranu. Ale myslím, že opraváře neměl. A Ahsoka, Ahsoka útočí. Takže Ahsoka a Luke. Teď jsem použil síť, která je nezastavila, protože jak víte, Luke má schopnost, která ho nezastaví nic. A jak vidíte, ruce nám, kde jsou opravovací droidi? Kde jsou opravovací droidi? Oni mi to přece neopravujou. To byly myšlenky, které jsem tehdy měl. Šel jsem rychle do breaku a jsem si nevšiml, že opravujou tady tu věž. A protože jsem si říkal, hele, oni neopravujou, tak jsem se dal třetího droida. Takže teďka vidíte legii tří droidů, který opravujou věž. A když si vezmete, že každý opravuje za 2%, tak teďka opravuje už 6% za sekundu. To je neskutečný a máme opraveno. Dámy a pánové, právě jsme opravili téměř zničenou věž, která byla zničená z 90%. Do toho jsme tady téměř mu zničili věž. Asi je baví opravovat. Vidíte, pořád tam dělají. Tak, zase jsme zkusili paralýzu, bohužel. Tohle nevím, jestli se vám občas stává Ahsoka. Ještě se mi povedlo vyslat Bladesmany. Tady jsem vydal ATčko. Říkám si dvě věže, 15 sekund před koncem, to už mě tak nějak nezabije. Tady jsme přišli o všechny druidíky. Zlej granát. Nakonec, Anakin ještě jednou umřel. Samozřejmě tu věž by mi asi už sundal. Ale došel mu čas. Ale já bych mu zničil zase generátor. Takže krásná hra, 2-0. Jak vidíte,
Anakin by si asi neškrt. Samozřejmě zase tam došlo k nějakému pochybení, ale jak jste viděli, tři droidi. Teďka vám ten deck neukážu, ještě to rozkliknu, co mělo přesně za deck, protože mi je nám asi všem jasný, v čem v jeho taktice byla největší chyba. V jeho deku byla největší chyba, že neměl nic, co by útočilo na dálku, tedy žádný stíhačky, žádný bombardér, žádný elektrický granát, nic, čím by prostě udělal větší damage. A toho stálo hru. I když věřím, že s tímhle musí mít úspěch, protože tohle jsou fakt levné jednotky, to je za tři, ne, za dva, za tři, za tři, za tři, za tři, za čtyři. Takže poměrně levný deck. Takže věřím tomu, že s tímhle musí mít úspěch, vzhledem tomu, že je 13, tak určitě to nejsou neúspěchy, ale jak vidíte, s Boskou není radno si zahrát. Takže já děkuji, že jste se podívali na toto video a přeji krásný den nebo večer nebo ráno, záleží, kdy na to koukáte. Takže se zatím mějte a zase brzy u dalšího videa.